na to utočil. A ja tvoju mamu poznám? Že co? Ja tvoju matku poznám aj tvoje deti? To odkiaľ máš? A co? Ty to nemáš to nahraný? Ako co lžete? Ukáž mi to, ukáž mi to. Blanka vzala u tebe, když byla v Německu, moje děti a moji maminku. Ještě mladávala sprostě. Proč? Já jsem Poslouchej, Adam, poslouchej. Já jsem nebyl na TikToku vůbec. Ukáž to nahrávanie, čo máš, ukáž. Ano, my ti to ukážeme. Ukáž. Ukáž to, dej mi na skupinu. Ukáž. Chcem to počuť. No počuj, a ty to víš, jak si toho seděl. Ještě ty si jí řekl, nech toho tak, Blanko, přestaň. Ale na mňa nemusíš kričať, ja s tebou normálne sa bavím, halo. Je to pravda, je? Však já se s tebou bavím normálně. No, tak teraz ti hovorím, okľudni sa a ukáž mi to. Já se tě ptám, proč jste zautočili na moji maminku a na mý děti, když já jsem si vás nevšímal na TikToku. Mě nezajímá vaše gifty. Počúvaj ma, sem nerozum ako kota. Ja tvoju matku nepoznám, ani tvoje deti. No, právě. A proč jste vzali do pusy teda? Ukáž video. Já ti ukážu. No, ukáž. Ja to chcem vidieť. Včera Blanka přišla do Rive. Poslouchej, Adam. Já jsem proti tobě nikdy nic neměl. No, lebo ja ťa Nikdy jsem nepoznám. neřekl ani slovo. Včera přišla a začala psát. Lidi, je to pravda? Pojebal by si svoji mámu. Ještě můj kluk se ozval. Vy se divíte, že se ozývám? Prečo ty sa vyjadruješ na ženy? Na koho se mám vyjadřit? Na koho? Prečo sa furt vyjadruješ iba na Blanku a na Marcelu? A však vyberete děti. Vy jste mi vzali děti do huby, matku. Ja tvoje deti ani nepoznám, ja neviem, že či máš deti, more, čo tu trpeš? More, tebe už jebe buzerante. Mati jebeš. Nekrič. Neser mě, posednu do auta a pojedu tě do Německa. Neser mě. No pojď. Ty zmrdenin. No pojď. Zlomím tě. No poď. A na čo čakáš? Ty chcípneš mi pod ruku. No ale na čo čakáš? Ja sa pýtam, na čo čaká. Ja sa ťa pýtam, na čo čakáš, ale... Já přijedu, věř tomu, a Blanka dostane. Kedy? Uvidím, jak ty máš pistol. To je chuj buzeranský máš. A prečo ty chceš Já ti byť ukážu ženu? pistol, neboj se. Ale Já ti prečo ukážu chceš byť pistol. ženu? Prečo chceš byť ženu? Ty čuráku jeden posranej. Ty seš teď dostat. Já se tě ptám, Adam, chceš teď dostat? Hej. Chceš? Dobre. Hej. Čekej návštěvu dneska. Hej. Čekej moji rodinu. Moje rodina tam přijde. Hej, dobre. A dneska já pojedu v Blance. A já ji dostanu, uvidím, jaký budeš chlap. Čo chceš od ženy? Čo chceš od ženy? Prečo nie si chlap sám? Uvidím, jaký chlap budeš. More, ty dělej se sebe chlap na teploušku. Prečo nie si chlap sám? Tak, když jsi chlap, proč se jdeš magii? No, a ty prečo nejdeš za mnou? Já přijedu a s tím nemám problém, more. Máš Mercedes, auto, Ty poď. čuráku, však Kuba tam chtěl jen, byl si posranej. No dobre, tak... Posranej si byl prdelka, ti robila tam. Keď si tak frajer a sa takto prezentuješ, tak sa nevyhražej ženy, ale poď ku mne. No. Najednou lžete, protože slyšíte pravdu. Proč lžete do piči? Ale teraz si povedal, že máš video, tak ukáž mi ho, nevrieskaj. Však já ti to ukážu. Však to máme ve skupině. Pičo jedna špinavá, ty komu nadáváš, ty? No vidíš, ty stále len na ženy ideš, prečo nejdeš ku mne? Však já přijedu, Adam, jestli tomu, že ti dám chuj do píska, ty to máš rád, ne? Počúvaj ma sem, ty nie si môj otec, aby ty si... Jo, já ti zlomím, ona nejpůl, ty víš, s kým jsi začal. Víš, s kým jsi začal. Nevíš, že ne? Kedy to Já bude? ti zlomím, nejpůl, věř mi, já nejsem trubko, co mluví. No dobre, ale A ty, že máš pistol, dám ti do huby tu pistol, ještě kára ti dám do huby, věř mi. No tak poď. Jak já jsem hajzl. No tak A poď. věř tomu, čekej, náš to ti sám na svoje děti. A na ty Čekej, čekáš? že já přijedu. Já nejsem ty, že nemáš na benzín, že nemáš co dát do píska, že žebráš gifty. nemám vodiča. Žebrej, pro mě za mě žebrej. Ale děti a ženy nemáš do Mám huby. ísť ja, Ty mám zmrde. ísť ja. Pýtam sa ťa, mám ísť ja? Tak přijď. Tak prídem ja, ale budeš ma čakať, dobre? Já jsem doma, Keď prídem, přijď. Jestli a si keď chlap. prídem a urobím liveku, nie že A jak nebudeš- nepřijdeš, tak přijdu já, jo, Adam. A uvidím, Prosím? jaký chlapci. More. Přijď, čekám tě. Přijď, ty muziku. Tak teraz už ja mám prísť. Tak přijď. Tak celý čas sa vyhráža, že ty ideš mne. No teď si říkal, že jedeš. No a Ty se bojíš? ja môžem prísť. Tak si urobme jedno Tak dohodnutie. pojď. Ty už si zapomněl, jak si utíkal pantoflích z Anglie. A kedy to bolo? Tu si zapomněl, jak tě chtěla zbít od Janky rodina.
Už si utíkal pantofli, takového chlapa si dělal. Ale ty sa Tak přijď. nestarej do toho. Ale Ty nebudu sedít do auta, nebo já nevím, jak chceš přijet. Ty stále Jedeš. spomínaš len ženy. Ale poslouchej, jedeš? Dohodneme si Jedeš jeden nebo termín. nejdeš? Ticho, nekrič, lebo ja s tebou normálne rozprávam do piči. Tak nevrieskaj tu. Jedeš ty zmrde, nebo nejedeš? Počúvaj ma sem, teraz si ideme urobiť jeden termín. A dúfam, že za tým si budeš aj Přijdeš stáť. rychle, bo čekám, bo mám kávu. Dávíš to a nechci se vyčurat, protože ti to vyčurám přímo do huby, ty to máš rád. Přijď sem. No vieš, komu ten kokot môže dať svojej žene? A nie mne. Přijď. Dobre? Že čo Dávaj si říkám? pozor, dávaj si pozor, že ten kokot, čo máš, môžeš strčiť svojej, Že to- svojej žene do úst, dobre? Svojej žene Přijď ty bude... zmrde. Přijď. No. Jestli si chlap, tak sa... Ale chlap nejsi, bo ty si teplej. Dobre. Keď som teplý, tak aj od teplého dostaneš klobasu do úst. OK? A přijdeš? Áno, áno, áno. Tady prídeš. si budeš před lidma, že budeš tady. Dobre, takže si urobíme jeden termín a stretneme sa v Anglicku, OK? Není problém, já jsem jenom rád. Ale čekej, že skončíš, ale než přijdeš ke mně, prosím tě ještě, Adam, v klidu. Řekni Blance a ti volá do nemocnice na Áro. Dobre, a ty povedz svojej žene, že keď prídem, tak strčím aj jej kokot do piči a tebe do huby. OK? A že nepovedem vymrdám. A moje žena nemá ráda. Ja ti špračko. No. Ako vidíte, to je jeden pajac, jedna taká černá mambička.